Gdyňská výstava, která se konala 10. den nového kalendářního roku, se pro mnohé její návštěvníky stala velkým překvapením. Není totiž běžné, aby jeden z představitelů Plzeňského kraje vedl dvojí život, jenž v sobě skrývá nádech romantického hrdiny. Řeč je o inženýru Miloslavu Michalcovi, vedoucímu odboru regionálního rozvoje, který v Gdyni představil průřez své celoživotní malířské a kreslířské tvorby. Nevěděl jsem, že tak pěkně kreslí, takže mě překvapil a mám z toho radost. Malování je vyloženě můj koníček. Já jsem nikdy 6 let zpátky ještě v životě nikdy nevystavoval. Až teprve shodou okolností a náhod jsem se dostal k tomu, že jsem začal veřejně vystavovat, takže teď jsem i nucen občas namalovat nějaký nový obraz. Miloslav Michalec patří k umělcům, kteří nenavštěvovali žádné speciální kurzy, nemají vyhraněný styl a naopak zkouší různé malířské techniky. Ke svému výtvarnému názoru se tak propracovával postupně, již v raných letech a posléze během svých studií, nejdříve na Střední průmyslové škole stavební v Plzni a posléze na Fakultě architektury Českého vysokého učení v Praze, však začal získávat cenné zkušenosti. My jsme v rámci Fakulty architektury měli v prvním ročníku i dokonce zkoušku. Ten předmět se jmenoval kreslení a potom i modelování, ale já maluji od jakživa. Už když jsem byl malý, tak jsem mamince pokreslil památník a dokonce si vzpomínám, že mě jednou vytahala za uši, když jsem jí počmáral kuchařku, takže ten vztah k malování mám od jakživa a rád jsem si vždycky kreslil. Studium architektury poskytlo autorovi této výstavy jedinečný rukopis, který jeho tvorbu dělá osobitější a zároveň přístupnější, což ocenila řada návštěvníků. Velice dobře na mě působí ta tvorba, co se týče krajiny, jako Plzeňského kraje, kde tady vidíme různé záběry z vesnic, že tam jsem si všimla Poterova návsi a myslím si, že právě tam je vidět ten rukopis, je pan Michalec, architekt. Bylo by však chybou domnívat se, že hlavní dominantou této výstavy byla architektura. Vzhledem k tomu, že Miloslav Michalec nachází svoji muzu v běžném životě, mohli jsme se setkat s obrazy napříč celým spektrem, které byly inspirovány například Evropským hlavním městem kultury 2015 nebo rodinnými zážitky z dovolené. Tady zrovna jsou 2 ukázky z toho, kdy jsme byli ve Francii s manželkou. Tohle je Provence, kostelíček románský. A tady jsem byl sám v Draženově u pana starosty a strašně se mi líbil jeho dvorek, tak jsem si udělal skicu dvorku a pak jsem to doma vylepšil. Tady má různé žánry. Má tu podobizny, má tu akty, má tu spoustu sakrálních staveb, pohledy do určitých, teď řeknu, měst anebo malých obcí, které ho zaujaly, ale mně se to líbí celkově. V současné době se Miloslav Michalec nejvíce zaměřuje na architekturu, krajinu a portréty. A právě portréty v sobě skrývají jisté specifikum. Autor totiž s oblibou umisťuje jak svoji tvář, tak tváře svých přátel do obrazů, kde se tito lidé ocitají v různorodých situacích. Obrazy pak plně zaměstnávají naši představivost ve snaze dokreslit si celý příběh. Není pak velkým překvapením, že právě jeden z portrétů je dílo, kterého si Miloslav Michalec považuje nejvíce. Nejvíc si cením obrazu mé manželky. Za prvé je to moje manželka, za druhé je to jeden z prvních obrazů, který za něco stojí, a pak je malovaný olejem. Portrét mojí ženy je absolutně neprodejný, protože si ho nesmírně vážím, jak pro svou manželku, tak pro to, jakou technikou je dělám. Pro Muzeum Příhraničí ani pro Miloslava Michalce to nebyla první ani poslední výstava. Je však symbolické, že tento nový rok zahájili společně, a to navíc s příslibem vytvoření díla, které tento akt ještě více umocní. Pokusím se někdy na jaře do Gdyně přijet a někde si sednout, najít nějaký pěkný motiv a pro Gdyni namalovat obraz.